Aleši, gratuluji k dnešnímu vítězství, poměrně jasnému nakonec výsledkově nad Chomutovem, i když ono to dlouho tak nevypadalo. Jak ty si viděl to utkání dnešní? Tak my jsme jako první dostali gol, ale důležitý bylo, že vlastně jsme dali ten gol z toho nájezdu a to nás nakoplo a pak jsme ten zápas vlastně už vlastně dirigovali my a už jsme si to pohlídali a výsledek 5-1, je to super a je to takový i vzkaz pro ten Chomutov, že nic nebudou mít zadarmo. Přesně tak, vy se s Chomutovem setkáte vzhledem k těm dnešním výsledkům a výsledkům celých 56 kol šance ligy ve čtvrtfinále playoff, jako pátý až čtvrtý tým tabulky. K tomu se ještě dostaneme. Dneska dal AZ dva góly v oslabení. Nakonec to byly vlastně ty góly zlomové, protože ten jeden byl na 1-1 a ten jeden byl na 3-1. To znamená, dá se, že tohle se to rozhodlo? Ty nevyužité přesilovky, naopak naše góly v oslabení? Tak určitě jako je to jedna z těch střípků, vlastně, co dneska rozhodlo, protože je důležitý, když ten vlastně soupeř má přesilovku a vy mu takhle schodíte sebevědomí tím, že mu dáte vlastně v našem oslabení gól a my jsme dali dva, takže bylo to super práce těch kluků, co to tam zařídili. Vyšli do brány i v tom oslabení, že měli ten tlak a myslím si, že tohle to jenom potrhlo ten dnešní náš výborný výkon. Jak se to by osobně dneska chytalo? Tak dneska toho jako na mě moc nebylo, ale o to více musel být ve středu, kdyby náhodou něco, ale kluci výborně to čistili a musím říct, že ten celkový týmový výkon byl dneska výborný a musíme takhle v tomhle pokračovat. Je to šestá výhra v řadě. Předpokládám, že nálada, sebevědomí a všechno potřebné před playoff teďka v kabině je. Tak to jsme vlastně chtěli. Chtěli jsme vlastně, když jsme si zajistili vlastně to čtvrtfinále s těma Litoměřicema, tak jsme chtěli ty dva zápasy teďko vyhrát i kvůli tomu, aby jsme šli vlastně s lepším sebevědomím, lepší, líp naladěný do toho čtvrtfinále i na ten čas si odpočinout s lepší náladou a takže určitě jsme chtěli takhle to zakončit tu základní část, což se nám povedlo a teďko se musíme dobře připravit na to playoff. Spekuloval se mezi fanoušky, možná i někde jinde, jestli to bude volba mezi Vsetínem, nebo půjde do toho naplno a nakonec to vyjde na ten Chomutov. Nakonec je to teda Chomutov. Spekuloval se takhle podobně i v kabině? Ne, vůbec. My naopak jsme si všichni řekli, že to vůbec řešit nebudeme. Že takovýhle věci, musím říct, že i od vedení, od trenérů, od všech bylo, jasně jsme si všichni řekli, že takhle vůbec počítat nebudeme, že akorát by se nám to pak mohlo vymstít. A že prostě, když narazíme na Chomutov, tak prostě si připravíme výborně na Chomutov a v playoff si nemůžete vybírat. Tam, když chcete vyhrát, tak musíte porazit každýho, takže u nás takovýhle volby určitě nebyly. A teď už teda samozřejmě směrem k tomu Chomutovu. Ideálně by bylo zopakovat dnešní výkon, výsledek, 4x za sebou, ale takhle jednoduché to určitě nebude. Takže kdybychom měli vyzdvihnout třeba nějaké 2-3 základní věci, které je potřeba proti tomuhle soupeři. Kromě toho, co je vždycky v playoff jako potřeba, tak co proti tomuhle soupeři, s kterým AZ měl do dneška výrazně negativní bilanci, vy jste vlastně s Chomutovem vlastně vyhráli jenom jeden zápas, že jo, doteďka z těch pěti, až dneska to bylo teda druhé vítězství. Takže co proti němu v tom playoff zase s čím vyjet? Tak teďko ještě bych nechtěl dělat nějaký jako vyložený závěr, protože budeme se na to připravovat, tak jako jsme se připravili na dnešní zápas, tak teďko důkladně se budeme připravovat dál na to čtvrtfinále proti ním. Ale určitě bude rozhodovat to, kdo bude víc chtít tím srdíčkem, tou bojovností, tím týmovým výkonem. A když budeme hrát tak, jako jsme hráli v poslední době a budeme hrát 60 minut celý zápas týmově, tak věřím tomu, že můžeme dojít hodně daleko. Od trenéru jste dostali dva dny volno, něco, co si samozřejmě zasloužíte. Není to sice moc, někdo by řekl, že to skoro nestojí za to, ale pro vás určitě, když jste v tom kolotoči těch zápasů, tréninků, venkovních výjezdů, nočních návratů, tak je to samozřejmě cené. Jak je využiješ? Tak já je využiju. Takže asi zítra s malým půjdu na led ráno hned a ať si jaký zabrusí, když vlastně nemáme trénink, tak mám ten čas na něj potom s ním na ten letí, takže asi tak, tu neděli plus minus takhle strávíme s rodinou a v pondělí si odpočinem a nevím ještě teda, co mám dělat, ale určitě jako to využijeme k regeneraci a k odpočinku a žádný velký věci asi vymýšlet nebudem, protože přece jenom sice člověk si řekne, že za 12 dní je playoff, ale to uteče jak voda a člověk musí být 100% připravený.
Takže si myslím, že všichni jako spíš budou odpočívat a budou rádi, že je to volno. Další děkuji za rozhovor, gratuluji dnešnímu vítězství, ať vám to do playoff co nejlépe vyjde. Děkujeme moc.